březen. Příští týden má být 20. Ještě není 20. myslím. Myslím, že v nedělu má být první jarní den a takže to je 21. nebo kdy to je. Já se omlouvám. Já jsem úplně vykumovaná, jak jsem doma s těma dětma.
vlastní, že to třeba lepší, ty se třeba vybrečím nebo něco se stane a já se třeba vybrečím z toho pořádně a pak zase můžu dýchat normálně a pak zase a pak to zase přijde, zkrátka to je, já nevím co se děje, ale je to teda hodně. Sousedky.